Takže já vás zdravím, vítejte u našeho dalšího dílu na hru Watch Dogs. Naposledy jsme měli takový menší výhrušku od Damiena. Bohužel umřela Clara, ale tu jdem teď pomstit a T-Bone se připojil zpátky k nám. Takže toho Parchanta tak strašně vykostíme, až bude brečet. Úplně se na to těším, až ho sejmem. Tak, ale krásně jsme tady. A asi tadyhle tu, jo. Jdem si pro něj. Nás nikdo takhle vykořisťovat nebude. Ještě kdo to zase volá? Sorry, kam. A model system making a model city for model citizens. I wonder what Bloom said about potential hacks to the system. Sound debate, I'm sure. Hackers, relax. Our CTOS is the most advanced blah-bitty blah blah blah. Hubris, Aiden. It'll get you every time. But then you know that very well, don't you? To hele Lambo. S tím jsem ještě nejel. To vidím poprvé. To jo. Ach, krása, no jo. Takhle pěkně to profičíme. No, tady ty uličky jsou jistější, kde není semafor. Kde není semafor? Hele, blok. No, nevím, že tady... Tvé lidi, a vy tak rovno musíte jít, padej. Mi to nevadí, protože já lítám. Jít jak dolů. Tve, ty než odbočíš, to je doba. No, ale si dělej, co chceš, to mě nezajímá. Takže tohle to je čupr, ty vole. Čupr dopravdičku si necháme tady. Takhle. Ježišmarja, to už mě začíná taky pěkně teda líst na nervy. Foto, no a zas. Jo, takže tadyhle tudy. Snad to půjde se skočit, jo. Parkourista to zmáknu. Dobre to. Já už se bál, aby to šlo vůbec proběhnout, že? One of Chicago's most notorious personalities, Dermot Lucky Quinn, is dead. Quinn was believed to have... Do it. Shit. Can't get past the firewall. T-Bone might have an idea. No. He blocked us out. I need him disconnected fast. Well, shit. I got one idea, but last time I did it, no. People died. If we don't do it, people will die. What do you got? The whole network's tied to a satellite. Runs as kind of a safety valve to CTOS. I got a homemade virus. A real mean motherfucker. You gotta install it from three separate points. What does it do? It'll shut down your man. That's for damn sure. This could get ugly. You don't know the how. Ty vole, ty jsi úplně v prdeli. Dobře, takže nejdřív sem to vezmu.
Jo, značka se umisťuje. Orientační bod. No. OK. Škoda je jenom to, že naše autíčko je tam dovolené. Nevadí. Musíme tady rychlou puťku. Kámo, že ty máš takovou smůlu. And who knows what I'll do in such a state. Come on, Aiden, impress me. What will you do now? Throw me off my game? Come on. You can do better. Tyhle, počkej, až to přijde, kámo. Damien's screwing with the navigation. He's trying to slow me down. Focus on one location at a time. Tak to bylo prdel. Vypadni! Ty vole, co to je? A mě to nezajímá. Prostě prolítnula na zdar. Přebyto. Vůbec mi to nevadí, prostě budu zdej. Mají smůlu, jdou po mně. Se jenom tak žádný situování nemají. No, not destroy. Cripple. So every one of them can know what it feels like to have their future taken from them. And I'm saving the best for you. Se mnou taky nemají situání, tak to bych ho měl mít já. Bliká, to mi teda ale leze krkem. Magoři už jedou. Jasně, děláš se si trošku srandu, co je to? Fuj. Úkol, nahrajte tý... Cože? To se ze mě dělá i prdel, ne? Ne, tady to je orientační bod, tadylec. Ježiš, ty policajti, ty mě teda serou, ale... Ty vole, vypadni, kreténe.
Ježíš Maria. Prosím tě, jeď. Naposledy to jsem si vzal tohleto auto. Nikdy nezastavej, saláti! Živýho mě nedostanete. Ty vole. Nebo nemají spíš ty čipy. Ty vole, kam? Já vůbec nevím, co mám dělat teďkon. Tadyhle ten asi hacknu. Ten by měl být ten správnej. Kámo, mám docela smluv, takže já stavět rozhodně nic nebudu. Asi na mapu, kde prostě mám ten okruh, tyva, a tam moc ať utíct. Nemám okruh, takže to je celá mapa, výborně. Sbírky, jasně, takže to mě je úplně govno. Já prostě potřebuji někde, kde se schovám, jenomže... Kde? Že se schovat. Já nechápu vůbec jakoby tenhle ten systém jakoby utíkání nebo co mám vlastně udělat pro to, abych utekl. To si ze mě děláš prdel, že jsem přijeli další. Ty vole, oni přijeli další. To, ty vole, to fakt nechceš. Jako co já si mám teďkon asi tak dělat, co? Jeď ještě. Ty vole, vyřaď ten vrtulník. Ty vole. A ty... Ne. Prostě ne. Už jsem mohl být zase pryč, jo? Prostě vrtulník, skrku.
co to je? Proč se to tak seká strašně? No jasně, jo, to, je, to už je to vystřílený auto, tak dejme tomu. Jo, to, tohle to vystřílený není. Jo, tak tamhle ten blok zase nemůžu. Nevím, nevím kam utíct prostě, co s tím mám dělat, nebo jakoby kam zmizet s tímhletím autem, kam se schovat, ani nevím. Že vrtulník je pořád nad náma. Jeď. Pojď tam, už vidím okruh. Pojď, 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 pojď. Dokud je mimo, ty vole, dokud je mimo. To je jedno, prostě někam to sem zarvi. Takhle. It's done. Your viruses are in. All right, we're in it now. Do you head back to that weak point, right where we started? That'll open up for you like a lady's. Never mind. You'll have a clear line to the satellite, and that's what's important. Okay, clear line to the satellite. You say that's the safety valve? And a little more. Once you're inside, you pull the trigger. Lights out, Aiden. And if we're lucky, and I'm as clever as my CV says, you'll get a lock on Damien's location. That's all I want. No. Je to peklo. Každopádně, nevím, jestli mám ještě teďkom pokračovat, nebo už ne, protože tohle to strašně dlouhá honička, takže asi to potom stejně jak udělám. Takže budeme ještě teďkom pokračovat, bude to trošku delší díl, je to teda poslední díl, nebo aspoň si myslím, že to je poslední díl. A ať to mám už z krku, ať to máme hotový. Každopádně po dlouhých problémech a strašných nervech se mě podařilo utíct. Já už jsem teda myslel, že to opravdu neudělám, jak se byl zoufalý. Nervy ty už jakoby tekly úplně všema směrama, který byly dostupný. Jsem měl jakoby, tyhle, myslel jsem, že to rozsekám. Absolutně žádná šance utíct, až teda naposledy se mi to povedlo, že jsem tam brázdil ten tunel a mohl se mi tam teda jakoby cajty, který byly v autě, zašprcnout a pak jsem vyřadil tu helikoptéru, která mě jakoby sledovala a mohl jsem potom utíct. Už se mi jakoby ukázal ten rádius, ve kterým mě hledají a už to šlo. Aspoň že tak. Nic, lavičky nech. Ty vole. Zničíš lavičku. Fajn, tak radši to serem. Tady bych se stejně s autem nedostal, takže co. Tak, a teď se teda hacknem tam, jak jsme byli předtím. Aiden Pierce, wait. We are dead sick. We've been watching. We know what you're doing. You're chilling the lines to ZTOS. Enjoy the show. Give us 30 seconds. For what? 30 seconds inside ZTOS, we drop in our code. Then, when the system reboots, DedSec will control the machine from inside. We will correct what Boom has broken. 30 seconds is all we need. 30 seconds, no one knows? Our little secret? We will be the watchdogs. No. I'm tired of all the noise. Smula. To je 30 vteřin. To nedám. Takhle, možná. Takhle, možná. Tyvo, teď. Tohle to se taky přeci někam musí dostat, ne? Thank you.
vole, teďkom kudy? Tady to teče, takhle. Tak, tohle to by bylo. Tohle to by bylo, možná, takhle. Semhle to teče. Semhle to taky teče. Teď už to neteče, ale sem. Jo. Takže tenhle ten proud, který jde sem, musí jít semhle nahoru, tam to musí 100%. Tady to musí teda rovně, ale tady to musí protejkat. Takhle. Takhle. To by mělo být ono. Kam nás to až posune? Ty kráso. No, tak tomu říkám nářez. Tak to vypnem. No, to zabere nějakou chviličku. No, tak asi zdrhačka, nebo nevím, jako co teď dělá. Výpadek proudu. Damien. Tak jo, kámo. Ochu. A jdem si pro tebe, ty židák. Mrk, tu se na mapu, kde je. Jo, tak na ostrůvku se chceš schovat, jo? No, tak to máš problém, kámo. Protože tady mám čupr lodičku. What about you? Some might blame you for Lena's death. I wonder who would think that, huh? But why stop there? Perhaps we should blame you. As I recall, the Murloc job was your plan. I blame myself every day for the plan, for meeting you, for not stopping you when I had the chance. I don't make that mistake anymore. I see a problem, I step in. Oh yes, the vigilante. I've read your headlines. You're the only problem I see now. Tak máme loničku, jdem si pro něj. A prostě dostane na prdel. No, vám se to mohl šmiknout, nevadí. Sorry, kámo. Tentokrát v tom nebylo nic osobního, tady taky ne, ale sereš mě. Kámo, vole, ty jestli se mě tam tak... Nazdar, vole, vůbec se s tebou mazlit nebudu. Tak, jdem si pro ně. Power still running out there. That's Damien. No jasně, že tam bude. Ale moc dlouho ne, takhle to řekl. Protože teďko, než to zrád si dostaneme. Tak ti říkám, že už bude pouze a pouze brečet. Remember when you and I first decided to pool our talents? The schemes we were planning? Oh, we had so much drive, but never like this. Look outside. We've taken down a goddamn city. Jo, on tamhle výtah, OK. Tak, kámo, ty tvoje keci už mě naprosto nezajímají. Začínáš mě pomalu vytáčet. Teď si tam dojedu nahoru. Takhle pěkně. A budeš litovat. Now I'm spending my final hours standing on the Widow's Walk. That's what they call the lighthouse lookout. The Widow's Walk. Did you know that? I didn't. Seems fitting.
jak to jako bude ještě vysoko. Tady je příček, no. Tak, kamaráde. Come on. Surprise, surprise. Tak, to jsem zvědavý, co se teďkon bude řešit. You got a speech, Damien? Anything you want to say? I know who I am now. That's it? That's all you got? Hey, fuck you! Look at you! You plowed over people to get to a mob boss. You think you're absolved because your cause is what? Noble? You played me. That's what this is about. I played you! Clara is as much your fault. So is your niece. That's why you sent your family away, right? They know what you are. You play a beautiful game. Sometimes you still lose. Blah, blah, blah. Jesus, you guys talk a lot. What are you doing here? Sorry, pal. New contract. Kick it over. What? Come on, kick it over. Oh, you're hilarious. You know, you guys take things far too personally. That's your problem. That's why this went wrong. There's lessons to be learned here, fellas. Up, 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 tak, up, teďkon... Give it to me. Už jsem myslel, že si budu moc aspoň něco hacknout, a ono nic, no. Ne, třeba budu moc. Ty kráso. I don't know what Damien wanted in those final moments. Death, I suppose. I thought I could fix a little girl's death. But instead it led to all of this. Exposed lies, corrupted kings, a broken city. And me, changed man. I don't look back anymore. I don't regret. I look forward. Everything is connected. And I'll use that to expose, to protect, and if necessary, to punish. No, a jak to vypadá, tak teda Watch Dogs je u konce. Jo, je to tak. Dohráli jsme Watch Dogs, máme už všechno hotový. Once again, Mayor Rushmore is dead. Police are not revealing any information. The leaked documents found extensive corruption and deep ties between the mayor and the Chicago South Club leader, Lucky Quinn. Did the mayor kill himself over this exposure, or was he executed? No, myslím si, že spáchal sebevraždu. Charlotte Gardner has issued a statement regarding the recent CTOS troubles. We knew all along that our CTOS network would be a target for hackers of all strengths and skills. It's been an excellent proving ground to demonstrate how robust our system really is. We're so pleased with the results. Our firewall security withheld the worst of the attacks, and in some cases, trip switches closed the systems off before any access could be gained. Your personal information remains secure. Our CTOS network is restored to full operations. No, tím bych si ze mnou nebyl tak moc jistý, ale dejme tomu. In a world where we want to spend more time with loved ones, be active in our communities, have safer, healthier homes and cities. Bloom Industries listen to you and your needs. We are embarking on a global journey. We want the world to be a community. CTOS 2.0, focusing on you, putting you on the global stage. CTOS 2.0, making smart cities even smarter. Up next, an interview with a woman who claims to know the vigilante, Aiden Pierce. Renowned child psychologist Yolanda Mendez is with us. Dr. Mendez, your story is extraordinary. You actually know Aiden Pierce, the man we know as the vigilante. Tell us how that came about. I met Mr. Pierce through the family, his sister. This was a surprise to us. We couldn't find any information about him at all. It's great that you've come forward. You were treating her son for trauma?
Yes, well, naturally, I can't discuss any of that. Not even their names. No. We wouldn't ask you to. But that's how you met Aiden Pierce. What's he like? It's impossible to say for certain what he's really like. He masks his personality, and he's very good at it. Is he? He isn't like someone playing poker. This is a very smart man who is looking to gain the upper hand in every situation. And you're writing a book. Yes, I am. It's a book about the whole experience, a study on Mr. Pierce. I really wanted to explore this complex man's mind. I'm sure it'll be a fascinating read. Dr. Mendez, thank you. No, ještě o nás vydají knížku. Paráda. Každopádně je to tak stopnou. Nejde. Tak budeme ještě chvilku prosím. Our warnings have fallen on deaf ears. Our reputation has been attacked by weaklings such as Default. Heed our final warning. There will be a reckoning. We are vigilant against the Watchers. We are capable. We are unstoppable. We are at war. No, DedSec s tím má nějaký problémy. For the vigilante known as the Fox, top brass in the Chicago Police Department are urging city and state governments to allow stricter penalties against those who commit crimes in the name of law and order. Anyone who follows in the Fox's footsteps will, quote, be prosecuted to the fullest extent of the law. No. With Chicago still reeling from the shocking revelations of Rose Washington's murder and Mayor Rushmore's subsequent death, there has been little appetite for politics or elections. One name that's been floated about is Bloom's VP of Communications, Charlotte Gardner. Her supporters insist Ms. Gardner will restore integrity and trust to a city that sorely needs it. Tím bych si zrovna tak moc jistý nebyl, no. City officials are picking up the pieces from the shocking chaos brought on by a massive CTOS malfunction. The city experienced major power outages, bridge disruptions, and thousands of dollars in damages. While CTOS is back online, many are raising questions about the safety features needed to run a complex system in a major city. Já to zkusím nějak přeskočit, nechci. Že by už byl konec, asi možná i jo. Žádný titulky nevidím, ale nic nejde. No. Každopádně si myslím, že tohle se dá asi považovat jakoby za ukončení herního příběhu, který si myslím, že podle mě byl docela pěkně propracovaný, co se týká jenom příběhu, jakoby to story, jak tam byla vlastně zápletka s tím, že na nás někdo poslal ten útok, při kterým jakoby zemřela Lena a potom jsme se museli starat o tu rodinu, hádka nebo spíš souboj s Damienem, Jordy, který nás teď úplně ke konci prostě zradil nepochopitelně a to jsem ho měl tak rád, se mi strašně líbila ta postava. Vlastně Klára tak kvůli nám taky, že ho zemřela, že vlastně se zvolala Damienovi a chtěla se nějak dohodnout nebo něco v tom smyslu. Takže musím říct, že to mě taky tak trošku jakoby vykolejilo. Každopádně konec to mělo v takovej, ve který jsem doufal, protože nebo doufal jsem prostě v to, že jakoby tady ta hlavní postava se prostě na tom pomstí a že to bude mít i nějaký takovýhle vedlejší následky s tím, že žádný předání spravedlnosti nebo zákona prostě rovnou popravit je a nazdar bazar, žádný sraní s tím. Takže tohle to se mi líbilo. Co se týče hratelnosti, musím říct, že to trošku pokulhávalo, ta optimalizace. No, mohlo to být trošičku lepší, bych řekl. Každopádně je to skvělá hra. Jestli se vám líbila a chcete podpořit prostě developery této hry, tak určitě myslím si, že neprohloupíte koupí této hry. Teď vlastně pro nás, nebo respektive už jenom pro mě zbývá vlastně tuna postranních misí, co tady je, jakoby jsou ty války gangů a tak podobně, takže si myslím, že určitě ještě o zábavu postaráno bude. Hratelnost, jakoby taková třeba řízení auta, motorky nebo takový, to mě tolik nesedlo, to bylo takový až moc přehnaný, si myslím. Metro, nebo ten vlak prostě, co jsme nepoužívali, takže tam nevím. Lodě, ty byly pěkně udělaný, ty měly i dobrou ovladatelnost. Ale co se týče aut a motorek, to bylo opravdu hrozný.
Hackování, no, jak jste si mohli všimnout, prostě tady ta hra od GTAčka se prostě liší jenom tím hackováním, jinak to je v podstatě skoro, si dovolím říct, to samý. Lítáte po městě, že ho plníte nějaký úkoly, jenom to hackování je prostě takový strašně odlišný oproti tomu a tady ta hra se tím, prostě vyznačuje. Takže jakmile se naučíte rychle hackovat, používat to takhle za jízdy, tak si vlastně usnadníte celou hru a myslím si, že prostě tím příběhem budete proplouvat úplně krásně a půjde vám to bez nějakého sebevětšího zádrhelu. Myslím si, že jsme to hráli na nejtěžší nebo druhou nejtěžší obtížnost, takže jste viděli, zase zrovna lehký to nebylo, někde se prostě člověk opravdu zasekne, je to hrozný, nepřeje třeba ani štěstíčko, někde chybí skill, bylo to i vidět, takže si myslím, že tak, ale když to shrnu plus a minus, dobrá hra, příběh byl dobrý, nadprůměrný pro mě aspoň, byla tam zápletka, vyřešení, prostě všechno mě sedělo a bylo to takový, ne přesně podle očekávání, ale jakoby výsledek, který jsem sám chtěl, tak vlastně jakoby byl i v tom. Co se týče ovladatelnosti, tam to pokulhává, grafika byla parádní, mám prostě rád grafiku u Ubisoftáckou, takže tam za mě jedině plus. Já doufám, že se vám tady ta série Watch Dogs líbila. Doufám, že s náma zůstanete i u dalších sérií, teď se vrátíme k těm trošičku starším a určitě budeme připravovat i nějaký nový herní série. No, nezapomeňte taky čekovat naše webovky www.jaknahry.cz a nebo můžete sledovat naši Facebookovou stránku či YouTube channel, tam se můžete dozvědět nějaký info navíc a nebo zkouknout naši novější či starší videjka. No a já se vás těším při nový sérii, takže zatím mějte se fanfárově. Some loose ends. I know you'd be back. Guys like us, we don't know when to stop. It's done. You're the last.